Přijetitelí, já jsem Pauli, to je další než gameplay z hry Prison Architect a my jdeme pokračovat v našem hraní a řekl bych, že už pomalu finišujeme s tímto vězením, protože máme víceméně úplně všechno, čeho jsme chtěli dosáhnout. Pravděpodobně jedna z mých nejpovedenějších věznic, musím se přiznat, protože se mi to velmi líbí. Takže mám takové, když mě tohoto asi opravdu už bude jako finišování, uvidíme, kdy to stihneme dokončit, ještě bych tady určitě chtěl udělat pár dalších budov, tady na to ještě dojde. Počkáme, všichni půjdou spát a uděláme nějaký rychlý shakedown, aby jsme to tady trošku ještě prohlídli. Nevím, jestli když jsme naposledy udělali plný shakedown, tak to zkusíme. A uvidíme, kolik tady to najdeme, čekám, že docela dost, takže asi dobře, jsme to udělali. Mám takové tušení, že trošku posílím tady naše linie strážných. Stovka bude asi stačit. Mám takové tušení, že posílím i trošku naše ozbrojence, který bohužel nevědí, kam má jít, ale můžou se hodit. Já je možná řeknu, kde mají být, aby řekl, že mají být. Jeden tady. Druhý tady. Třetí tady. A nějaký další tady. Tak, víte, kam máte jít, ještě jeden asi neví, kam má jít. Dobře, ty budeš chodit tady. Jeden, budeš chodit tady a další už není. Další už není, paráda. Všichni vědějí, kde mají být, tak to je ideální. Trošku jsme určitě tady posílili naše jednotky. Tady se to docela hodně dělo, takže výborně, přijde už to vidět. Tady se to hodně dělo, takže je dobré, že jsme to tady trošku posílili, aby už tady se přestali mlátit. Se 25 telefonů. Je docela velké číslo. My tady dostáváme nějaké peníze za to, že to nacházíme, což je dobré, proč ne? Proč nedostávat peníze za to, že něco nacházíme? Proč tady to auto nejede dál? Paráda. Odvážíme náš výdělek. Tady odsaď, i když toho výdělku tady je asi mnohem víc, ale oni to bohužel neodnášejí naši zaměstnanci, což mě trošku štve. Jo, trošku hodně mi to štve. Ale nevadí, s tím asi toho moc neuděláme. Ale tohoto auto stále neodjíždí. A ještě tohleto chce, tohoto ještě nebylo prohledaný, chápu. Začínám chápat, o co tomu autu šlo. Tak, kde se někdo pere? A tady se prali. U kamoši si vysloužili ideální jízdenku do naší nové nebezpečné sekce, kterou tady máme. Takže to je mi opravdu líto. A teda se týká věcí, které jsme tady chtěli ještě postavit. Tak, jedna z nich je třeba prádelna. Prádelnu potřebujeme. A tady pokud tu prádelna není. Podíváme, tak všechno se tady zpracovat tahle ta prádelna. Něco zpracovávat tahle ta prádelna. A myslím, že to úplně nestačí. Takže bych řekl třeba tady také nahoře. Bych udělal takovou trošku jako větší prádelnu. No spíš takovou jakože širší prádelnu. Tak, tohoto nemám rád, že to po mně chce, aby tam vždycky byly dveře. Já totiž také nejsem schopný úplně přesně říct, kde ty dveře mají být. 25 to ještě ani nepůjde úplně přesně, takže to zkusím udělat takhle. Možná jsem to trefil, pravděpodobně jsem to spíš netrefil. Tak dovedeme tam tohle a tohle, když mám takové tušení, že tam spíš by potřeba teplá voda. A kam dovedeme i teplou vodu. A i chodník. Paráda. A my tady máme opět nějaké, vězně. A samotce, to jsou pravděpodobně ty, kteří se tady porvali a byli rovnou převedeni sem. Takže máme asi ještě na to kapacitu, ale už určitě máme tak velkou kapacitu, kterou bych uvítal. Že nějaké další cely by tady nebyly úplně špatný. Takže návštěvy docela hojné. Tohle tady není úplně ideální, nebo jako, než by to nějak extravadilo, ale ne, není to ideální, to můžu říct rovnou. Takže to tady máme, deployment, někoho tam mnou pošlu. A tohle to bude teda další prádelna. Co do prádelny potřebujeme? Potřebujeme do prádelny pračky, potřebujeme tam košíky na prádlo. Čím víc, tím líp.
A potřebujeme tam tyhle ty věci. Prkna na jak se to jmenuje, panebože, na želení. Přesně tak, prkna na želení potřebujeme a tohleto by teda mělo zásobovat tohle všechno. Výborně. Teď toto zásobuje teda pořádnou oblast tohle taky. Řekl by to bude akorát stačit. A pochopitelně tady můžete pracovat. Moji milí vězni, když už pracujete v kuchyni, kde pokud se v tu pracujete úspěšně, měli by, už jsem tady několikrát viděl pracovat, takže by to mělo být v pořádku. Neměl by podle mě být nikde žádný problém. Tak, to je super. Mám nějakého informátora, jen tak když to nad tím přemýšlím. Nemám žádného informátora, super. A tady byl nějaký typek, kterého chtěli zabít, pokud se nepletu. Jo, tak to má smůlu. Ok, žádnýho. Máme tady jednoho týpka, který by se mohl stát naším informátorem a tady mi to ukazuje radši záchod. Jo, nebudu starat o informátory, protože nejsou teď už pro mě úplně potřebný. My to zvládáme i bez nich. Když nám hold někdo umře, tak hold umře. Co my s tím zmůžem, že ano? Asi bychom mohli zachránit, ale možná se mě prostě nechce. Jo, to zní pravděpodobněji. Takže doufám teda, že začneme tady trošku rozvážet nějaké oblečení, protože oblečení by to chtělo trošku uspokojit tady. By si tě možná taky posilovat, když tak nad tím přemýšlím. To bych tady taky mohl asi dát. Nějaký posilovací nástroje. Máme jenom tyhle cty, tak to vám budou muset stačit. Medhra kulečník. Tak posilovat asi budete chtít taky. Tak, výborně. To zaplníme hezky celé. A to by pravděpodobně mělo jim trošku opět zlepšit náladu. No tady někdo začal pracovat. Se podíváme. No prosím. 20 vězňů tady začalo pracovat. Údajně pracujou, i když nevypadá to, že na dvakrát. Výborně, aspoň něco dělají trošku. Někdo se převez nějaké oblečení a on začne trošku, oni začne prát. To není špatný nápad. Taky myslím, že aby měli trošku jednodušší práci, tak jim tady uděláme bližší vchod. Tak, no prosím, jak to nejkrásně funguje. Myslím, že problém, proč tady toto nefungovalo úplně ideálně, tyhle ty prádelny, byl nedostatek košů. Kde pak to máme? Tady. Tady to byl nedostatek košů. Tak vám nějaký další koše nakoupím, abyste mohli začít prát trošku rychleji. To je trošku problém tady, podle mě. Musíme to vyřešit. Tímhle tím způsobem. Tak tohle to držte otevřený. Ať máte jednodušší tady průchod. Ježišmara, proč to bereš po trávě? Proč to bereš po trávě? Je to delší. A trvá to díl. Tak výborně. Mám tady rychlejší přístup do prádelny, která snad bude prát. Doufám. Každé oblečení potřeba oblečení trošku začíná klesat. Výborně. Recreation, to všechno by mělo být v pořádku. Ještě byste možná mohli chtít nějaké další místnosti, které by vám by trošku pomohly, ale nevím, jestli vám to chci úplně poskytnout. A vím, že možná takový shakedown je byl úplně špatný. Kdybychom tady opět našli nějaký nezákonně držený věci. To mně přijde jako dost dobrý nápad. Jinak to všechno vypadá docela dobře. Samotky tam místo máme, výborně. Nevidím žádné velké potíže. Jaké ještě práce by mohli dělat? No, mohli by pracovat ve workshopu, ale nejsem zas tak blbý, abych jim tohle zrovna dovolil. Moment. Tunel.
Přiměřeně, já mám tu nový rád. Koukám taky, že jsme opět našli asi 4 miliony mobilů. Týpek se trošku prál. A to jasně někdo utíkal. No, jak myslíš? Jak myslíš? A za tunel asi nedostane... Za tunel z něj neuděláme nebezpečného vězně. Takže já jsem na to menší střih. A my můžeme každopádně pokračovat. Aha, tohle možná není... není to, co má u sebe. Asi to se u něj našlo. Dobře, to jsme měli v minulém díle. Si trošku jsem to poplet, nevadí. Můžeme pokračovat. Máme dostatek strážných, aby i při shakedownu byl některý trošku aspoň kompetentní a něco mohli dělat. Tak to je dobře. Teď se teda všichni myjou a my ještě nám je hotovo. Stále ještě nám je hotovo a myslím, že už to asi ukončíme. Někteří hold mají štěstí. Tak uvidíme, no prosím. To tady určitě všem chybělo. Tak a už můžu opět začít cvičit, pokud mají tu potřebu. Tak to je v pořádku. A my se můžeme ještě podívat, co dalšího pro ně tady můžeme udělat. Co by jim mohlo chybět. Co by vám tak asi mohlo chybět. Teplo by vám mohlo chybět, to chápu. Chápu, že vám chybí teplo. My máme nějaký ten radiátor. Ne, to mě zajímá tohle, teplota. My jsme to někde vytopili trošku, tady jsme to vytopili. Jo, já mám takové tušení, že asi to ještě vytopíme i v ostatních blocích budeme vytápět. Aspoň trošku budeme vytápět. Tak uvidíme vlastně, co ty radiátory potřebují, vlastně nejsem úplně jistý. Teplou vodu, to zní fér. Teplou vodu by ten radiátor mohl dostat. To, kam jsem to umístil sem? Takový tušení jsem to sem umístil, paráda. Teď tím bychom měli tedy zprovoznit nějaký další radiátory. A mělo by jim aspoň trošku být teplo. Wow, to je ta kuchyně fakt velká. Já tak na to koukám. No dobře. To jsem se ani úplně nevšiml. Tady má být tunel. Je to dost možný. Prohlídeme tady těch pár bloků. To jsou bloky vlastně. A jsou to cely ve skutečnosti. A jich tady prohlídeme. Kdyby náhodou, čistě náhodou, opravdu ten někdo měl tunel. A výborně. Další papírek. A nejopád to žádný tunel. Dobře. Jo, říkám, že vám ta práce moc rychle tady nejde. Máte tady to opravdu hodně, hodně co dělat. A to aspoň zkuste. Ok, tady ještě chybí jedna teplá trubka. Stále chybí teplá trubka někde. Čekáme na dokončení, paráda. Takže se to udělalo s teplotou. Mnohem lepší, 19, tady je taky teplota 19. A, tady je třeba teplota pomalu stoupat. Jo. Takže myslím, že budeme asi ještě pokračovat v tomhletom. Dáme sem nějaký další radiátory. By si nemohli stěžovat na to, že jim je zima. Což beru, že asi stěžovat můžou, že jim je zima. Tady nám jde vodu s teplejma trubkama. A, tam je nahoře. Dobrý. Já už jsem si říkal, že to bude trošku problém. Dal jsem to trošku nad tím a nevadí. Takže teda můžeme pokračovat. V téhle práci. Paráda. Že opravdu, že peníze neskutečně rostou. A co si myslím, že bych asi měl udělat pomalu? Tak bych měl 100 tisíc. Tak, koupil jsem podíl mém vězení. Další podíl bude stát dalších 104 tisíc. Na tom to vydělám. A jde o to, že až budeme tu sérii končit, to můžu prodat a další sérii můžeme začít opět s neskutečným množstvím peněz. Což nezní jako špatný nápad. Jo, tak ono zase také opravdu nefunguje. Musím přivést opravdu až k tomu. Tak. To by teda bylo. Budete tady mít, dejme tomu, aspoň trošku víc teplo. Trošku víc teplo tady budete mít. Možná. Ano, paráda.
Já už jsem si na začátku říkal, když jsem začal hrát na tyhle tý verzi, že musím dávat radiátor úplně do každé cely. Naštěstí ne. Naštěstí ne. To bych asi se nedoplatil. Myslím, že tady bude asi jenom jeden radiátor. Jo, tady už je hnoj připojený k teplé vodě. To je paráda. Kde pak ještě nemáte radiátory? Jo, tam taky nemáte radiátory. Už teda máte. No, už teda máte. Krom toho, že tady nikde nevidím žádný boiler. Dá jsem to vůbec správně, dá jsem to správně. A nikde nevidím. Támhle by to možná mohlo dosáhnout, ale nedosáhne. Proto budeme muset udělat boiler tady. Jo. Dáme další boiler tady. Ne, že bych si pamatoval, co ještě to boileru je nutné přivíst, ale jdeme typovat. Vodu. Elektřinu. Typuju, že voda a elektřina udělá teplou vodu. Pravděpodobně tak mělo fungovat. Ok, co dál? Nebo spíš kde dál? Kde ještě máte? Tady máte smůlu, bych tomu se dal všude. Tak jsem to začal dávat všude, ale nedokončil a nedokončím. Tady bych to také jsem musel dávat všude, proto uděláme jedno topení nahoře, jedno topení dole. Sakra, není to připojený, měl jsem přesně druhou možná bych to dělal takhle, když už je můžu tohleto zrušit. A jak jsem říkal, dát to na druhou stranu. Jedno sem, tady to je na stejné straně. Radiátor, radiátor, tady je teplá voda, tady je teplá voda, bude takhle divně. Radiátor a radiátor. Takže teplá voda a teplá voda. Jo, tohle není špatný, měl byste být zásobováni všude aspoň nějakou teplotou. Plus minus nějakou, dejme tomu. Mělo by to fungovat. Tohle nevypadá, že zvládáme všude úplně jíst. No, tady asi nestíháme úplně. Takový tuším, že všude nestíháme. Bylo se potřeba trošku víc kuchařů dostat. 40 kuchařů. Máme dost peněz, takže můžeme najmout další docela slušnou armádu kuchařů. To by neměl být problém. 5 jich nesem? Wow. To se trošku divím, že jich je tolik tady. Možná by to tady chtělo další vaříče. Když jsme už tady u toho, tak se můžeme nějaký další koupit. Pryč. Think. Paráda. Tady teda můžu rovnou vyjíst všechno, jak z vodu, tak teplo. Úplně všechno tady můžeme vyjíst. A koupíme tady teda pár dalších vařičů a všeho ostatního. To se bude hodit. Tak, peníze stále máme. To problém nevidím. Spíš čekám, až někdo splní ten grant. To je to, co mě se zajímá. General Education. Jeden člověk tam chodí. Výborně, aspoň někdo tam ale chodí, to se počítá. Ale bojím se, to asi jen tak rychle nesplní. Není moc plno odvolací řízení, nebo jak se to jmenuje. Ale to nevadí, necháme to necháme všechno. Všechno plně funkční. To je však ono, na to jednou dojde. Možná je problém, že nemáme dostatek ledniček v našich. No, možná. Ještě jednou podívám. Distribuce jídla. Máte jedno jídlo navíc, jinak tady jste úplně na nule. A tady jsme taky na nule. Mělo by to být ideálně, všichni by se měli najít a nikdo by... Není tady žádná možnost toho, že by se někdo třeba přidal bez takového, když typu, že to asi vězení tak jednoduchý nebude. Typu, ten typ se asi zabil. Jo. Jen tak jako mimochodem, někdo byste asi se neměl jít podívat. No, prosím.
Jenom tak, že jsem vám tady zabil ve nějaký vězeň. Mimochodem, to pravděpodobně měl u sebe nějaký léky. Což asi brzo zjistíme, když budeme sledovat tuhle tu celu. Typu, že z těch léků pár najdeme. Když jít sem, prosím. Proskoumat to tady. Jak uvidíme. Jestli měl nějakou větší zásobu. Možná taky ne. Tak ne, ale asi se zabil sám lékama. Bych tak jako nějak typoval. Asi pravděpodobně ano. Ok, každopádně. Tohle bude konec dnešního dílu. Děkuji za sledování. Pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, mě potěší, že se učím a těším se příště. Proč jste ho tady nechali? Proč jste ho tady nechali, aby a sanitka vodila bez něj? Ok, každopádně, těším se příště. Takže zatím.